Zima 1923. Po nezdařeném puči byli Hitlerovi příznivci rozprášeni a zlomeni. Puč skončil naprostým debaklem. 16 nacistů bylo zabito. Kromě Führera skončili za mřížemi agresivní nacionalista Ernst Röhm a oddaný následovník Rudolf Hess. Puč z nich udělal téměř politické psance a teroristy. Většina obyvatel Německa si myslela, že Hitler je politicky vyřízený. Těžce zraněné bývalé stíhací SO Hermann Göring se v emigraci uchýlil k drogám. Mladý Heinrich Himmler se vrátil k rodičům. Ale uprostřed tohoto chaosu se ozval nový hlas, který stranu vyburcoval a pomohl sehnat prostředky na vybudování říše zla. Toto je příběh Hitlerových přisluhovačů, závistivých, pomoci prahnoucích, bezskrupulózních patolízalů, kteří vytvořili monstrum a podporovali nejbrutálnější násilí páchané Třetí říši. Česká televize uvádí německý dokumentární cyklus Hitlerův kruh zla. Přeskupení. V listopadu 1923 se začínající nacistická strana zapsala do historie. Opovážlivý pokus o převzetí moci v Mnichově a začátek nacistické revoluce však nedopadl podle plánu. Puč skončil naprostým debaklem. 16 nacistů bylo zabito. Historie by se ubírala jiným směrem, kdyby kulka jednoho vojáka letěla o půl metru vpravo a trefila Hitlera. Po porážce byli Hitlerovi stoupenci dezorganizovaní. Hermann Göring, válečný hrdina a oblíbenec vyšší třídy, vážně zraněný do nohy a rozkroku, uprchl do exilu. Po nezdařeném puči nastaly Göringovi těžké časy. Byl vážně raněn a uprchl do Rakouska, kam na něho německá policie nemohla. Začal být závislý na morfii. Další zakládající člen, velmi loajální Rudolf Hess, byl také nucen uprchnout do Bavorských Alp. Puč možná skončil neúspěchem, ale Hess byl odhodlaný bojovat po boku svého milovaného vůdce. Hess byl pozoruhodný člověk, pozoruhodná figura. Byl zřejmě jediný, kdo neměl mocenské ambice. Našel zalíbení v celém hnutí. A speciálně v Hitlerovi, jako muži, který se vymyká běžným politickým měřítkům. Pro ostatní to bylo horší. Stranický běc, organizátor paramilitantních oddílů Ernst Röhm, skončil za mřížemi štádlheimské věznice, kde čekal na soud. Pozice Ernsta Röhma byla odlišná, stále ještě byl aktivním důstojníkem a nyní byl považovaný za teroristu. Heinrich Himmler, který nestihl boje za první světové války, nesl na konci pochodu vlajku, což ho naplňovalo hrdostí. Himmlerova reakce na puč byla zajímavá. První světovou válkou byl zklamaný, protože se jí nestihl zúčastnit. Toužil po vyznamenání, vojenském vyznamenání, proto vnímal puč jako svou příležitost. Himmler si myslel, že nastal velký okamžik. Puč byl každopádně první příležitostí dostat se do akce, ale tahle akce jeho strany byl debakl. Himmler, snažící se zoufale udržet svůj sen při životě, navštívil svého bývalého šéfa Ernsta Röhma ve vězení, ale prozatím byla strana téměř rozprášena. Rozklad byl tak rozsáhlý, že se Himmler vrátil zpět do Mnichova a žil u svých rodičů. Daleko od těchto událostí žil také v domě svých rodičů na předměstí Kolína nad Rýnem mladý spisovatel s doktorským titulem, kterého nacisté zatím neznali, Josef Goebbels. Nezdařený převrat na něho neudělal dojem. Do deníku si napsal další nacionalistický puč v Mnichově.
Je důležité vědět, že nezdařený puč byl pro Hitlera a národně socialistické hnutí katastrofou. Udělal z nich politické psance. Doufali, že to bude začátek něčeho většího než jen bavorského hnutí v Mnichově. Měl to být první krok k celonárodnímu povstání. Po dvou dnech ukrývání byl Adolf Hitler chycen a uvězněn. Hrozil mu trest smrti. Z buřiče a revolucionáře se stal zlomený muž. Hitlerovo chování po nezdařeném puči neodpovídalo respektovanému nositeli Železného kříže. Myslel si, že přinejmenším jeho politický život je v troskách. Byl velmi sklíčený a řada jeho kolegů tvrdila, že vážně uvažoval o sebevraždě. Ale během 10 týdnů předcházejících procesu se stalo něco významného. Hitler prošel transformací. Jakmile se Hitler zbavil pocitu beznaděje, probudil se jeho politický cit. Uvědomil si, že tím, že půjde před soud, se mu nabízí prostor pro šíření jeho myšlenek. Místo prosby o milost přešel Hitler do útoku. Uvědomil si, že je středem pozornosti. A kde jinde chtěl být Hitler raději než ve středu pozornosti. Všechno překroutil a využil ve svůj prospěch. K překvapení všech prokázal podivnou schopnost udělat z neúspěchu triumf. Rozehnání nacistů překroutil v jistou formu úspěchu a sebe prezentoval jako postavu spasitele a mučedníka. Spíš než odpovědi na otázky kázal a přednášel projevy. Zahájil politickou rozpravu, která si vysloužila potlesk od veřejnosti. Udělal jsem, co jsem musel. Udělal jsem puč pro německý národ. A teď jsem obviněn. Osud mě neodsoudí. Hitler byl vždy považovaný za buřiče odněkud z jižního Německa, ale po výstupech v soudní síni se stal celostátně známý. Hitlerův opovážlivý výstup mu vysloužil nejen potlesk v soudní síni, ale dostal se i na titulní stránky novin celého světa. Za podvratnou činnost takového rozsahu mohl Hitler skončit na dlouhou dobu ve vězení. Ale odsouzen byl jen na 5 let. Bavorské úřady a bavorská justice měly dobré důvody s Hitlerovými názory souhlasit. Přestože byl Hitler shledán vinným, dostal jen mírný trest. Důležitější ale bylo, že jeho vystoupení na lavici obžalovaných probudilo pravici. Dokonce zaujalo mimořádně skeptického začínajícího novináře Josefa Goebbelse. Goebbels přišel s Hitlerem poprvé do kontaktu prostřednictvím přepisů soudních procesů probíhajících v roce 1924, publikovaných ve všech německých novinách. Goebbels byl brilantní autor, složitá osobnost. Ve svém věku toho dost dokázal. Mnozí o Josefu Goebbelsovi říkají, že byl krutý, že to byl psychický a emoční mrzák. Přestože krutost byla výraznou částí jeho povahy, vyplývala z jeho hluboce zakořeněného komplexu méněcennosti. Podobně jako Hitler nenáviděl Židy a tvrdil, že jeho slibná spisovatelská kariéra byla zmařena židovskými vydavateli. Již mnoho měsíců předtím, než se ti dva setkali, sdíleli podobné názory, které v budoucnu určily osudy jejich země. Goebbels byl Hitlerem okouzlen. V jeho deníku můžeme od března 1924 vysledovat rostoucí obdiv k neznámému muži a k jeho ideálům. Během pár týdnů začal zbožně vzhlížet k tomuto muži a jeho postojům. Kromě Hitlera byl odsouzen i další spiklenec, Ernst Röhm. Ten byl však odsouzen podmíněně a byl propuštěn v den, kdy Hitler nastoupil do výkonu trestu.
Rehm dospěl k závěru, že puč selhal. Hitlera uvěznili a pro něho nastala příležitost začít hrát důležitější roli, stát se větší rybou, než byl předtím. Hitler ho požádal, aby vybudoval úderné oddíly SA, pouliční armádu nacistické strany. Rehm jako bývalý důstojník vycítil příležitost vybudovat si vlastní armádu. Hitler byl nadšený představou, že SA čeká jen na to, až bude propuštěn z vězení. Ale Rehmovi stál v cestě jiný muž. Oficiálním velitelem SA byl stále Göring. Proto odjel Rehm do Rakouska přesvědčit Göringa, aby mu předal velení. Našel ho bez peněz a závislého na morfiu. Uvědomil si, že Göring není ve stavu vést někoho do boje. Proto se vrátil do Bavorska, kde narazil na první velký problém. V Bavorsku byly SA úředně zakázány. Proto musel Rehm vymyslet nějakou krycí organizaci. Proto Rehm změnil jejich název. Ze Sturmabteilung se stali Frontbahn. Rehm se svými rozsáhlými kontakty v armádě neměl problém sehnat pro svou polovojenskou organizaci dostatek rekrutů. Mezitím Hitler v landsbergské věznici zjistil, že má obdivovatele i na nejvyšších místech. Jeho vězení připomínalo spíše důstojnický pokoj než vězeňskou celu. Měl nadstandardní celu s knihovnou s asi 200 svazků. Dokonce mohl uspořádat oslavu svých 35. narozenin. Byla to řádná oslava. Šťastný den. Měl návštěvy, které mu přišli vyjádřit obdiv. Mohl se cítit jako král. Přestože byl ve vězení, byla to skutečná slavnost. Hitler měl dokonce svého osobního tajemníka, oddaného Rudolfa Hesse. Tento inteligentní válečný veterán byl před setkáním s Hitlerem obyčejným fluktuantem. Nyní, když byl odsouzen k 18 měsícům za účast na přípravách puče, tak zjistil, že bude sloužit po boku svého idolu. Nemohl uvěřit svému štěstí, že skončil v Landsbergu v celé sousedící s Hitlerovou. Hitlera téměř zbožňoval. Ale zpočátku to byl tento oddaný následovník, kdo inspiroval Hitlera. Jako student napsal esej, kterou Hitler četl a jež ho povzbudila k úvahám o národnostních otázkách, jejich řešení a neutěšené situaci v poválečném Německu. Nyní, když spolu seděli v landsbergském vězení, povzbuzoval Hess Hitlerovi ambice a začal ho pomalu připravovat na novou roli autoritářského vůdce a zachránce Německa. To bylo přesně to, co chtěl Hitler slyšet. Být uvězněn v Landsbergu se svým idolem Hitlerem byla pro Hesse skvělá příležitost. Byli doslova donuceni být spolu. Hess musel být každý den po Hitlerově boku. Výsledkem bylo neuvěřitelné prohloubení vztahů obou mužů. Hess využil společně stráveného času k přesvědčení Hitlera o nové agresivní představě o rozšíření Německa. K filozofii, propagované jeho bývalým učitelem doktorem Karlem Haushofferem. Hess byl Haushofferovým žákem, který bral zvrácené ezoterické geopolitické myšlenky velmi vážně. Zvláště myšlenku o tom, že osudem, údělem a dokonce právem Německa je expanze. Přes Hesse a Haushoffera se Hitler dopracoval k myšlenkám o Lebensraumu. Teorie Lebensraumu, životního prostoru, byla pro Hitlera novou účinnou motivací. Tak vznikla myšlenka nového německého superstátu, expandujícího na východ. Proto byl Hess při formování Hitlerových úvah důležitou postavou. Pravděpodobně největším Hessovým příspěvkem nacistickému hnutí bylo povzbuzení Hitlera k sepsání jeho vize o budoucím Německu. Hess navrhl Hitlerovi, že čas ve vězení stráví mnohem užitečněji, když připraví knižní vydání svých ideí jako manifest hnutí a také svůj životopis.
Hitler svou knihu nazval Mein Kampf, Můj boj. Ale ve skutečnosti byl spoluautorem Hess. Měl na Hitlera vliv ve dvou hlavních oblastech. Emocionální a intelektuálně ideologické. Byl takovým prostředníkem, který Hitlerovi předával myšlenky. Hitler společně s Hessem vytvořili jakousi Bibli rasismu. Snili o germánském impériu a z momentálního zbídačení země obviňovali Židy a komunisty. Když si dnes přečtete Mein Kampf, musí vám to připadat jako výtvor šílence. Obvinuje Židy a židovství ze všech světových problémů, problémů kapitalismu i problémů komunismu. Obvinuje dohodové mocnosti z toho, že po válce Německo tvrdě potrestali. Tvrdí, že některé lidské rasy jsou lepší než jiné. To byl základ k nenávisti. Když se to všechno prohnalo Hitlerovým nemocným, nacionalistickým mozkem, byl výsledkem zvláštní druh pohrdání jinými rasami. Přestože byli na svůj společný výtvor hrdi, Hessovi se uznání nedostalo. Byl šťastný, že může svému vůdci sloužit. Hess měl schopnost Hitlera uklidnit a přimět ho, aby se cítil lépe. Pokud měl Hitler nějaké přátele, tak Hess k ním rozhodně patřil. Hess si upevnil své postavení nejbližšího a nejloajálnějšího Hitlerova spolupracovníka. Ale ostatním veteránům nezdařeného puče se tak dobře nevedlo. Doba po převratu byla pro Göringa velmi těžká. Zopakovala se jeho zkušenost z konce první světové války. Začal se poflakovat, nevěděl, kam má jít a co má dělat. Byl v Rakousku a chtěl se vrátit do Německa. Žil z dávek. Takhle si Göring svůj život nepředstavoval. Konec konců byl válečný hrdina. Na krku se mu houpal modrý Max, ale teď byl prakticky přehlíženou postavou. Kvůli neutuchajícím bolestem ze zranění utržených během puče hledal útěchu v narkotikách a začal být závislý na morfiu. Nedokázal pomoci Hitlerovi ani sobě. Byl z kola venku a neměl žádnou možnost vrátit se na výsluní. Toho využil Ernst Röhm. Ernst Röhm měl ambiciozní sen o SA. Chtěl naverbovat miliony mužů, aby měl armádu, až se nacisté dostanou k moci. SA, přejmenované na Frontbahn, se rozrostly na 30 tisíc členů. Zneuctěný armádní důstojník si vybudoval vlastní armádu, žoldnéřské jednotky, připravené uchvátit moc pro nacisty, až nastane vhodný okamžik. Hitler se v landsbergské věznici zabýval jinými myšlenkami. Když selhal pokus převzít moc násilím, přišel čas zkusit jiný přístup. Největším odkazem landsbergského vězení zřejmě nebyl Mein Kampf, i když byl důležitý, ale Hitlerovo uvědomění si jeho zjištění, že cestu k moci mu nezajistí násilí, revolvery ani kulomety, ale hlasovací lístky. Ernst Röhm navštívil Hitlera. Se svou početnou armádou byl nyní lépe připraven na nový puč. Byl přesvědčen, že má dostatek sil, aby Hitlera dostal k moci. Ale nechápal nový způsob jeho uvažování. Röhmovy představy se s Hitlerovými absolutně neshodovaly. Röhm byl zaskočen. Když Hitler odmítl jeho plány a poslal ho pryč, byl zcela zmaten. Röhmova armáda byla pro Hitlera nebezpečná. Raubíři z Frontbahn mohli zmařit Hitlerovy šance na předčasné propuštění z vězení. Frontbahn pod Röhmovým velením páchali stále násilnější činy. A Hitler věděl, že nesmí být spojován s pouličními výtržnostmi ani žádným jejich násilnickým chováním. Pokud chtěl být Hitler brán vážně jako politik, nemohl si dovolit být spojovaný s rostoucím násilím. V květnu udělal překvapivé prohlášení.
V červenci 1924 rezignoval na funkci předsedy nacistické strany. Byl ve vězení a nacistická strana byla postavena mimo zákon. Věděl, že dostat se zpět na vrchol a prosadit své vize bude běh na dlouhou trať. Bylo to gesto. Znamenalo, že to, co se děje venku, není skutečný národní socialismus. A pokud ano, tak se k němu už nehlásí. Hitler, podporovaný a povzbuzovaný Rudolfem Hessem, se distancoval od politiky a přestal přijímat návštěvy. Po jeho říjnovém odstoupení již nic neomezovalo jeho svobodu. Bez něj se začala nacistická strana rozpadat. Hess jednou řekl, strana je Hitler a Hitler je strana. To bylo dobré přirovnání, použitelné jako slogan. Během Hitlerova pobytu ve vězení existovala strana samozřejmě dál, ale rozpadala se na jednotlivé znesvářené frakce, které spolu bojovaly o získání dominantního postavení. Ale nacistické hnutí se zcela nezhroutilo. Uprostřed politického chaosu se Heinrich Himmler dostal z deprese a vycítil příležitost se ukázat. Na chvíli se z politického života stáhl, ale nadále se aktivně zajímal o nacionální politiku a snažil se najít způsob, jak by se co nejrychleji mohl znovu integrovat do hnutí. Klíčem Himmlerova úspěchu byla jeho chytrost a pracovitost. Ve straně plné ideologů a horkých hlav se snadno prosadil. Byl velmi svědomitý až puntičkářský. Každé politické hnutí, bez ohledu na to, jak je radikální, potřebuje mít v zákulisí takového schopného muže. Himmler se ujal svého úkolu. Prokázal ve straně své schopnosti a lidé mu svěřovali stále náročnější úkoly. Po Hitlerově rezignaci převzal post předsedy strany vedoucí bavorské nacistické strany Gregor Strasser. Himmler se stal zakrátko jeho zástupcem. Strasser, stejně jako kdokoliv jiný, musel zčásti držet pootevřená vrátka a zároveň budovat síť, kterou bude možné využít později. Přestože se nacistická strana nedala považovat za odstrašující sílu, jakou se stala v budoucnu, prokázal svou neocenitelnost. Himmler byl oficiálně Strasserovým zástupcem, ale ve svých 24 letech byl prakticky vedoucí osobností nacistické strany v Dolním Bavorsku. Nebyl jediným mladým mužem, který v tomto období profitoval. Josef Goebbels se narodil v roce 1897 v rodině z nižší střední třídy v pruském městě Rheidl. Podobně jako Hitler byl i Goebbels maminčin mazánek. Když vyrůstal, těžko si hledal kamarády. V dětství prodělal Goebbels několik operací nohy, takže zůstal trvale postižený. Po zbytek života tahal při chůzi jednu nohu za sebou. Stal se z něho samotář a introvert. Podobně jako Hitler, i Goebbels si myslel, že si zaslouží lepší osud. Stejně jako on hledal viníka svých neúspěchů v poválečném Německu. Goebbels byl mladý muž s velkým egem. Udělal doktorát, napsal několik knih, které mu nebyly publikované, a her, které se nehrály. Kromě toho měl mimořádně silné protižidovské postoje. Inspirovaný Hitlerovým projevem u soudu se Goebbels začal více zajímat o politiku. V roce 1924 cestoval přes Německo do Výmaru na první pravicový meeting. Zde se stávalo realitou vše, co bylo později spojované s nacistickými ceremoniály a rituály. Shromáždění, vlaky, transparenty, uniformy, pochody, skandování, zpěv a dlouhé proslovy k nadšenému publiku. Násilí, útoky na kolem jdoucí, mlácení lidí na železničních stanicích, pitky a oslavy.
To vše začínalo být běžné. Přestože Goebbels nebyl členem nacistické strany, věnoval se pravicové politice. Zbraní tohoto pajdajícího evangelíka byl jazyk. Dostal práci v upadajících politických novinách. Měl psát články. Najednou se začal považovat za novináře a ta práce mu vyhovovala. Dávno předtím, než začal cestovat, zjistil, že má s Hitlerem ještě něco společného. Umění strhnout davy. Od té chvíle můžeme sledovat zvláštní pracovní metodu, která ho provázela po zbytek života. Kombinoval novinářskou práci s veřejnými vystoupeními. Zpočátku dělal malá lokální vystoupení, ale při nich zjistil, že má na projevy talent. A během pár týdnů si vybudoval reputaci dobrého řečníka. Jeho pověst se začala šířit i v nacistické straně. Prosince 1924 ve 12 hodin 15 minut, poté co odseděl pouhých 9 měsíců z 5letého trestu, opustil Hitler celu a byl propuštěn z vězení. Po senzačním uvěznění a rezignaci na vedení strany ho čekala spousta práce. Nevítali ho žádné davy. Přijelo pro něho auto. Časy se změnily a Německo netoužilo po spasiteli. Německo se velmi změnilo. Ekonomika se postupně zotavovala. Výmarská republika se začínala cítit silnější a stabilnější. Celkově převládal pocit sebedůvěry. Německo se vypořádalo s krizí a nyní se snažilo urovnat poměry ve společnosti. Hledalo způsob, jak přežít v podmínkách nadiktovaných vítěznými mocnostmi. V těchto podmínkách a bez Hitlerova vedení získali nacisté ve volbách v roce 1924 jen 3% hlasů. Zdálo se, že zaniknou. Počet členů strany se zmenšil z 35 tisíc v roce 1923 na polovinu a odpor oproti americkým půjčkám byl v době prosperity směšný. Prostředí se změnilo. Nemohl na ulici vykřikovat hesla nebo začít střílet po svých odpůrcích. To by nefungovalo. Když byla strana na kolenou, měl Hitler volnou ruku k její přestavbě na základě nových politických vizí, které sepsali s hesem. Nacisté si nemohli nadále dovolit být revoluční násilnickou stranou. Museli akceptovat obvyklé formy legalizace. Museli vyhrát ve volbách. Museli se dostat do parlamentu, do Reichstagu. Museli projít vývojem a stát se demokraticky zvolenou parlamentní stranou. Hitler znovu převzal vedení strany. Ale brzy zjistil, že stínů minulosti se jen tak snadno nezbaví. Ernst Röhm netrpělivě čekal na Hitlerovo propuštění. Byl přesvědčen, že budou dál pracovat společně. Hitler chtěl vytvořit standardní politickou stranu, která by se dostala k moci legální cestou, ale lidé jako Röhm měli revolučnější pohled na věc. Mysleli si, že národní revoluce je prostě národní revoluce. Tím, že Röhm dostal příležitost vytvořit jednotky SA, byť ve skryté formě, získal tisíce přívrženců. S touto situací se musel Hitler vypořádat. 16. března 1925 se ve svém mnichovském bytě setkal s Ernstem Röhmem a vysvětlil mu své politické představy. Muselo to vypadat, že fungují v rámci existujícího politického systému jako důvěryhodná politická strana. Ne jako banda bláznivých pomatenců, která chce obsadit pivnici v Mnichově. Ale Ernst Röhm, bojovník ze staré školy, byl přesvědčen, že revoluce musí začít pučem. Hitler mu nazlobeně odpověděl, že revoluce nepředchází převzetí moci, ale následuje po něm. Nejprve je nutné převzít moc a potom dělat revoluci.
Vztahy mezi Hitlerem a Rémem se zhoršovaly. Hitler Rémovi řekl, vytvořil si početnou politickou armádu a neustále nebezpečí revoluce. O to nestojím. To není to, co jsem od tebe očekával. Réma tím hodně naštval. Hitler věděl, jakou mocí Rém disponuje. S armádou, kterou měl k dispozici, byl nebezpečný. Ale ku podivu to byl Rém, kdo nakonec ustoupil. Byla to bitva, kterou Rém nemohl vyhrát, protože Hitlerova pozice ve straně sice nebyla neochvějná, ale byla pevná. V dopise, který Hitlerovi druhý den napsal, se Rém vzdal vedení jednotek Frontbahn i SA a žádal ho, aby nerušil jejich přátelství. Hitler neodpověděl. Rém se urazil a rozhodl se odjet do Bolívie, prakticky na druhý konec světa. Pochopil, že nemůže vyhrát, tak to vzdal a vycouval. Po vyřazení z okruhu nejbližších spolupracovníků Rém odcestoval do Jižní Ameriky. Ale jeho šance ještě přijde. Po Rémově vyšachování a Hessově propuštění začala kampaň o znovu ovládnutí strany a získání přízně německých voličů. Pokud se nacisté chtěli vrátit jako seriózní politická strana, musel proces proměny začít u vedení. Hitler změnil imidž. Oblékal se jako tradiční Němec. Do krátkých kožených kalhot, pod kolenek a pohorek. Tím chtěl oslovit jednu část voličů. Pro technokraty se strojil do pečlivě vybraných obleků. Pokud cestoval na srazy nacistů, oblékal uniformu. Aby uklidnil technokraty, vystupoval jako připravený a sebejistý vůdce. Byl připravený převzít vedení nacistické strany a dát jí nový směr. Na začátku roku 1925 byl odvolán zákaz nacistické strany a její propagace. Špatnou zprávou bylo, že nově napulírovaného vůdce nebylo možné představit veřejnosti. Součástí podmínečného propuštění byl Hitlerův slib, že nebude bez povolení vystupovat na veřejnosti. Slovo nedodržel. Nedodržel podmínku a přednesl několik projevů, čímž si vysloužil zákaz vystupování do roku 1927. Potřebovali někoho, kdo by jim pomohl šířit jejich vize. Když byl zrušen zákaz nacistické strany, byl jedním z prvních nových členů Josef Goebbels. Goebbels se nacismus od počátku přitahoval svým socialistickým podtextem. On věřil marxistické dialektice, myšlenkám o třídním boji. Mohl nacismus obohatit o zásadní myšlenky konfliktu. O myšlenku, že se nikam nedostane, dokud nevyvolá konflikt. Goebbels vstoupil do nacistické strany v průmyslovém Poríní, daleko od centra nacismu, od Mnichova. Rychle si vybudoval pověst skvělého řečníka. Byl plný energie, plný ideálů, plný nadšení. Byla to z velké části Goebbelsova zásluha, že se strana zvedla ze dna. Zahájil souvislý program veřejných projevů. Neustále cestoval. Neúnavně z jednoho konce Německa na druhý. Mluvil v pivnicích, společenských sálech a na radnicích. Přednášel projevy, spoustu projevů. Během jednoho roku jich zvládl 189. To je ohromné množství projevů. Jeho prestiž uvnitř nacistické strany rostla. Po celém Německu se začínalo mluvit o mladém muži z Poríní, který přednáší mimořádně působivé a strhující projevy. V
V sobotu 12. července 1925 porušil Hitler zákaz vystupování, aby představil nacisty na sjezdu pravicových stran. Mezi posluchači byl i mladý řečník Josef Goebbels. Když Goebbels Hitlera poprvé viděl na sjezdu pravicových stran, úplně se do něho zamiloval. Vím, že slovo zamiloval zní v tomto případě velmi divně, ale v Goebbelsově deníku se spojení miluji ho objevovalo poměrně často. Goebbels byl přesvědčen, že Hitler představuje budoucnost. Jeho život se změnil v okamžiku, kdy si s Hitlerem podal ruku. Věděl, že s tímto mužem chce úzce spolupracovat. Goebbels velmi toužil potom dostat se mezi Hitlerovi nejbližší spolupracovníky. Můžeme říci mezi Hitlerovi přátele, ale dostat se tam bylo těžké. Přemýšlel, co má udělat, aby byl prospěšný, důležitý nebo dokonce nezbytný pro celé hnutí. Goebbels vypracoval plán. Úřady mohly přehlédnout Hitlerovo vystoupení na lokální úrovni, ale kdyby se opovážil vystupovat celonárodně, dobře věděl, že by byl zatčen. Nacistická strana potřebovala tvář prezentovatelnou na veřejnosti a tou mohl být právě Goebbels. Hitler se rozhodl, že to s Goebbelsem zkusí. Znal jeho pověst řečníka a viděl v něm hodnotný přínos. Hitler zařadil tuto vycházející hvězdu mezi své spolupracovníky. Hitler odhadl Goebbelsův talent. Chtěl ho využít. Proto ho chtěl zařadit do stranického systému a Goebbels sám tam chtěl také patřit. Hitler Goebbelse využíval a nezřízeně mu lichotil. Jakmile se Goebbels dostal pod Hitlerův vliv, choval se jak zamilovaná školačka. Když Hitler získal Goebbelse na svou stranu, chtěl vědět, co dokáže. Goebbels nejen, že dostal pozvání na sjezd stranického vedení, ale měl přednést projev v pivnici, kde proběhl v roce 1923 nezdařený puč. A Goebbels Hitlera nesklamal. Celý sjezd byl obrovský úspěch. Goebbels mluvil velmi dobře. Nakonec řekl, že ho Hitler dobře připravil a měl v očích slzy. Od té chvíle můžeme pozorovat velmi silné osobní pouto mezi oběma muži. Goebbels se stal nejnovějším členem kruhu blízkých Hitlerových spolupracovníků a ten ho okamžitě zapojil do práce. Bez silného hlasu v hlavním městě by se nacisté k moci nikdy nedostali. Goebbelse poslali do Berlína. Berlín byl pro nacisty důležitý z několika důvodů. Bylo to hlavní město Německa, administrativní centrum Německa a nejlidnatější německé město. Bylo to centrum vydavatelství a ostatních médií. Bylo to sídlo vlády a základna levice. Nacistická strana s pár stovkami členů byla v Berlíně prakticky neznámá, protože tu byla špatně vedená a paralyzovaná politickými šarvátkami. Pokud se chtěli stát celonárodní parlamentní stranou, museli získat silné pozice v hlavním městě. Když tam Goebbels dorazil, soustředil se na vybudování nefunkční regionální kanceláře. Goebbels intuitivně využíval metody moderní propagandy. Pohřby, svatby a sjezdy měnil na nacistické události. Ulicemi projížděla nákladní auta a rozhazovala letáky. Používal nápadně rudé transparenty. V burcování davů využíval noviny Angriff, útok, což vypovídalo o nacistické agresivitě a násilí. Ale Goebbels věděl, že jeho nejsilnější zbraní jsou veřejné projevy. K vyjádření opovržení a pohrdání svými oponenty a nepřáteli využíval bezohledný sarkazmus. Uměl odrovnat jakékoliv výtržníky. Goebbels kromě toho odhalil svou bezohlednější tvář.
V komunisty ovládaném Berlíně přednesl pečlivě připravený projev se staromódními násilnickými prvky. Goebbels nebyl žádný svalovec a takoví lidé si svůj komplex často kompenzují zálibou v násilí. Přestože se nacisté zavázali provádět věci legálně, vždy se snažili posunout hranice. Goebbels se snažil nasměrovat pouliční násilí proti komunistům. Efektivně organizoval výpady, pouliční boje, rvačky, rozbíjení oken, ničení nábytku, házení lahví. Takové bylo pozadí Goebbelsova pobytu v Berlíně. Pod Goebbelsovým vedením nacističtí rváči, hnědokošiláči z SA, pravidelně prolévali krev a provokovali opoziční strany. Mám takový pocit, že vznikal dojem, že kde má Goebbels projev, tam bude v noci veselo. V roce 1926, dva roky potom, co Hess a jeho milovaný vůdce Hitler opustili vězení, udělali jen malý politický pokrok. Široká členská základna strany zatím plně nesouhlasila s jejich novou vizí. Přišel čas umlčet opoziční frakce a převzít kontrolu. Začínali mít obavy, že čím déle budou otálet před zahájením voleb, od kterých si hodně slibovali, tím to bude obtížnější. Začali se ptát, nedá se udělat restrukturalizace strany efektivněji? Začali upravovat stranu podle svých představ. Vytvořili stínovou vládu. Hitler byl v čele a vždy loajální Hess měl funkci sekretáře a kontrolního orgánu. Pokusy o zpochybnění Hitlerova vůdcovství byly rychle rozdrceny. S novými funkcemi vznikly i nové ochranné síly. Pro rádoby vojáka Heinricha Himmlera to byla velká příležitost. Chtěl vytvořit elitní oddíly, známé jako Schutzstaffel, zkráceně SS. SS vnímal jako své elitní jednotky něco jako samuraje. Nebyly to jen oddíly zajišťující Hitlerovu ochranu, ale stávaly se výkvětem nacistických vizí. A Himmler chtěl být v jejich čele. Zatímco většina regionů vybírala SSáky z řad rváčů v hnědých košilích, Himmler měl jiný plán. V Dolním Bavorsku osobně vybral muže, kteří byli víc než elitní bodyguardi. Jeho SSáci byli ukázkou nacistické převahy a odráželi ideál germánské rasy. V prvních letech budování SS věnoval Himmler spoustu času osobnímu výběru nových členů své organizace. Byl pevně přesvědčen například o tom, že fyzický vzhled je odrazem rasové čistoty. Při procházení fotografií vyřazoval kandidáty, kteří nevyhovovali ideálu árijské rasy. Kromě toho museli prokázat svůj germánský původ až do 18. století. Himmlerova představa o SS se v průběhu 20. let vyvíjela. Zaujaly ho mystické myšlenky jakési rytířské kasty. Lidi, kteří budou čistšími národními socialisty než ostatní. Přestože SS byly formálně stále součástí SA, Himmler se postaral, aby jeho muži byli něčím výjimečným, elitními jednotkami nacistických rytířů. Himmler oblékl svou árijskou elitu do výrazných uniform, vyrobených módním návrhářem a členem nacistické strany Hugo Bossem. Nosili černé holínky, černé jezdecké kalhoty. Součástí byl znak lebky se skříženými hnáty, Totenkopf. Byl to symbol síly a cíle, loajality a oddanosti až na smrt. Byl to výrazný symbol. SS je možné přirovnat k obdobě císařských gard starověkého Říma. Himmlerovi rytíři byli odhodláni sloužit a chránit jediného muže, Adolfa Hitlera. Uvědomil si, že nejlepším způsobem, jak pokračovat, je prokázání bezmezné loajality SS vůdci. Stát neochvějně po jeho boku v případě vnitrostranických rozepří a za všech okolností obhajovat vůdcova rozhodnutí.
Jádro Hitlerových nejbližších spolupracovníků pomalu obsazovalo své pozice. Hess řídil vydávání každodenních rozhodnutí a stranickou politiku. Goebbels byl hlásnou troubou strany. A Himmler s jednotkami SS zajišťoval bezpečnost. Mezi dvěma perspektivními členy strany, Himmlerem a Goebbelsem, zatím panovaly jen drobné neshody. Himmler s Goebbelsem byli v polovině 20. let stále relativně mladí muži. Byli to mladí funkcionáři a byli velmi ambiciozní. Jeden si dával na druhého pozor, oba znali přednosti svého protivníka. Jeden druhého respektovali a myslím, že navzájem sledovali protivníkovi kompetence, výkony, efektivnost, oddanost vůdci a pečlivost a navzájem se obdivovali. Tito dva mladí muži pracovali v odlišných sférách a veškerou svou energii a úsilí věnovali úspěchu strany. V roce 1927 byl zrušen zákaz Hitlerova vystupování na veřejnosti a nacistická strana mohla nasadit svůj nejtěžší kalibr. Jeho vzkaz byl prostý. Německo musí od svých přemožitelů z první světové války převzít zpět správu svých financí. Jakmile měl povolené projevy, vybral nejsrozumitelnější téma. Obrozující se Německo se nesmí dostat pod kontrolu finančních sil ze zahraničí. Hitler se tím efektivně posunul kupředu. Stal se prominentní osobou a jeho projevy byly žádané. Hitlerovy populistické řeči ohromily německé masy, ale nacisté potřebovali získat na svou stranu i mocné muže. V minulosti byl pojítkem s touto třídou Hermann Göring, ale ten byl jako nepřítel státu v exilu. Navíc poslední 4 roky bojoval s bolestí a závislostí na morfiu. Nakonec se Göringovi dveře otevřely, když parlament při příležitosti 80. narozenin prezidenta Hindenburga odsouhlasil amnestii pro politické exulanty. Když se v roce 1927 vracel, očekával, že bude nacistickou stranou uvítán s otevřenou náručí, že Hitler řekne, vítej, Hermane, víš, že jsme kámoši. Ale místo toho se setkal s poměrně chladným přijetím. Ale Hitler si uvědomil, že Göringův talent je nenahraditelný. Když se Göring vrátil, tak se mu nedalo upřít, že byl osobnost, byl společenský a měl kontakty. S pověstí válečného hrdiny a se sociálními zkušenostmi se pasoval do role ambasadora strany. Rychle se stal pojítkem mezi nacisty a konzervativní částí společnosti. Nevnímali ho jako politického teroristu, nebyl jako Himmler nebo Goebbels. Byl pro stranu užitečný při budování mostů ke konzervativním silám. Po sjednocení skupiny nejbližších spolupracovníků se museli společně chopit šance a získat hlasy v celonárodních volbách v roce 1928. Veřejné projevy, letákové akce, zákulisní pletichy. Každý měl svou roli. Přišel čas zúročit léta přestavby strany. Pro Hitlera to byl test. Byl přesvědčený, že rok 1928 bude přelomový. Legální cesta k moci neznamenala nic jiného, než vyhrát volby a získat křesla. Zatímco nacistická mašinérie běžela na plné obrátky, jejich varování o blížící se krizi se minulo účinkem. Volby v roce 1928 dopadly pro nacistickou stranu katastrofálně. Byl to pokus nacistů ukázat, že jsou legitimní politickou stranou a že jejich nacionálně socialistická vize nového Německa je cestou vpřed. Ale lidi Hitlerova politika nezajímala. Zisk pouhých 2,6% hlasů v celonárodním měřítku byl pokles o 100 000 voličů proti volbám v roce 1924. Po 4 letech intenzivní kampaně to byla katastrofa.
Dokonce ani v Berlíně, kde se Goebbelsovi podařilo získat podporu, se nepřiblížili pojmu parlamentní strana. Přesto, že tam vedl neúnavnou kampaň a řešil všechny možné problémy, aby se dostal do povědomí a získal publicitu pro své malé hnutí. Dokud Německo prosperovalo, nikoho nezajímaly řeči o úpadku a zkáze. Malé strany na obou okrajích politického spektra potřebovaly krizi, aby se dostaly k moci. V roce 1928 se německá veřejnost cítila dobře a nehodlala opustit svou komfortní zónu kvůli nějakému Hitlerovi. Nacisté získali v Reichstagu jen 12 z 500 křesel. Hitler shromáždil svou suitu. Do parlamentu byli zvoleni jen Goebbels a Göring. To byla slabá útěcha. Koncem roku 1928 bylo zřejmé, že Národně socialistická strana prochází krizí. Jakým směrem se ubrat? Nezískala dost hlasů. Členská základna rostla jen pomalu. Strana potřebuje všeobecnou krizi. Bez ní se ze strany nemohl stát významný politický hráč. Protože jejich předpovědi finanční katastrofy nikdo neposlouchal, hrozilo, že nacistická strana zmizí z politického spektra. Potřebovali zázrak a ten se dostavil. 29. října 1929 došlo na americké burze na Wall Street ke krachu a američtí bankéři stáhli své půjčky Německu. Přes noc se země vrátila k anarchii, nezaměstnanosti a bankrotům. Pouze jediný muž to předpovídal, Adolf Hitler. Okamžitě se změnil z podřadného politika v proroka. Zatímco země upadala do chaosu, ambiciozní muži kolem Hitlera by cítili jedinečnou příležitost a popadli ji za pačesy. Na českém znění spolupracovali Bohdan Tůma, Marek Libert, Zdeněk Mariška, Jiří Plachý, Otakar Brousek, Petr Gelnar, Marcel Vašinka, Jan Handl, Radek Panchartek, Markéta Vyšínová, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Josef Kušnír. Česká televize 2020.